Vítejte v parku Jezerka v pražských Nuslích. Hledáte se svými přáteli společné bydlení? Staráte se o jednoho z rodičů? Nebo vás láká pěkný byt se dvěma koupelnami v širším centru Prahy? Pak tu pro vás mám v prodeji netradiční byt 3+2 KK v pátém patře činžovního domu. Jednotka je ideální jako dvougenerační byt ke spolubydlení nebo na investici. Pojďme nahoru. Byt před 5 lety prošel rekonstrukcí a vznikly v podstatě 2 samostatné jednotky se společnou chodbičkou. V současné době jsou obě části bytu pronajaty. Menší část je dispozičně vedena jako 1+KK s balkonem s výhledem do vnitrobloku o výměře 23 metrů čtverečních. Nachází se zde vlastní koupelna s vanou, místem na pračku, samostatná toaleta a velká vestavěná skříň, kam se vejde spousta věcí. Větší část je pak 2+KK o výměře 33 metrů čtverečních, samostatná ložnice a obývací pokoj s kuchyní. Zde je koupelna s vanou a společně i s toaletou. Jestliže hledáte klasický byt 3+KK, jednu kuchyň odstraníte a máte plnohodnotný byt s bonusem soukromé koupelny u ložnice. Praha je zárukou plné občanské vybavenosti. Stejně tak je tomu v Nuslích, kde je velké množství menších obchůdků a hospůdek. Škola i školka jsou takřka sousedství. Na procházky je skvělý park Jezerka nebo nedaleká Grébovka. Takto řešený dvojbyt, bez nutnosti další rekonstrukce, sotva najdete. Proto neváhejte a zavolejte si ho prohlídku. Budu se na vás těšit. Naschledanou.